Takže ahoj děti a zdravím taky vaše rodiče, pokud se díváte se svými ratolestmi, abyste jim pomohli s přípravou. A vítejte u pořadu Učí smažka, kde si v rychlosti projdeme to, co jste nestihli projet na školách kvůli koronaviru. No, mluvím samozřejmě především k maturantům, takže se budeme zabývat literaturou od roku 1945 až po současnost. Vždycky zkusíme každý den udělat nějakých 10 minut jenom v rychlosti, a protože těch 10 minut denně myslím je ideální na nějaké opakování. Očividně nemám čas si to připravovat, takže to bude všechno takové těžce improvizované a neruším, neručím ta správnost informací, které vám budu říkat. Tak, Takže rok 1945. Dneska si budeme zabývat jenom lety 40, 45 až 48 v Československu. Takže si uvedeme v rychlosti tu kulturně-politickou situaci a co následovalo po válce a co vedlo k tomu únorovému převratu komunistickému v roce 1948. <těk> Takže po 8. květnu 1945 už bylo ve společnosti tak nějak jasné, že, že je nevyhnutelný aspoň určitý příklon k Sovětskému svazu. Jo, samozřejmě hlavní roli mělo to, že se na konci války světové mocnosti dohodly, jak si tu Evropu roz, rozkrájí a Československo připadlo do té sféry vlivu Sovětského svazu. Jo, nebylo to nevyhnutelné, třeba Rakousko se nakonec tomu vyhlo a bylo demokratické. <kým> a jo, obecně byly. Ve společnosti pro sovětské nálady. Nesouvislo to jenom s osvobozením Rudou armádu, že víme, že plzeň osvobodili američani. Jo, ale velký vliv mělo i to, že zkrátka za druhé světové války, nebo i krátce před ní, Československo ztratilo značnou část své inteligence. Ať už to byli vědci, kteří utekli před válkou na západ, do Ameriky, do Francie nebo do Anglie, že třeba jazykovědci, různí nebo literární vědci. Roman Jakobson, například. Ale zároveň i spousta, řekněme, elit, které zůstaly za války v Československu, tak tu válku nepřežily. Samozřejmě bratři Čapkové zemřeli, Josef Čapek v koncentráku, Karel Čapek v předvečer války, vlastně uštvaný fašisty. <kly> v odboji zemřel i Vladislav Vančura. A nemluvím jenom o, řekněme, demokratických spisovatelích, ale i velká část právě marxistických elit zemřela ze druhé světové války. Že všichni známe jméno Julius Fučík. Ale daleko významnější třeba literární teoretik a kritik marxistický, který nepřežil válku, byl Bedřich Václavek. Jo, bohužel na jeho jméno se hodně zapomíná, ale to byl naprosto precizní literární teoretik, člen devět silu a samozřejmě i hrdina v osobním životě. Tak. A, ale i potom teda v letech 45 až 48 platilo, že spisovatelé měli zásadní vliv na stav společnosti. Jo, vždycky se používá nějaká to, nějaké to kliše, že jsou svědomím národa. Jo, a samozřejmě tenkrát ještě neměli tak velké postavení nějaké filmové hvězdy, jo. takže přece jenom literáti byli, byli strašně významní. A v tom mezidobí 45 až 48 získával i některé celkem významné politické funkce. Jo, k tomu se hnedka vrátíme. A ten příklad, příklon k Sovětskému svazu se projevoval třeba už tím, že přestože vláda byla primárně demokratická, jo, byli v ní už komunisti, ale nebyli přímo u moci. Prezident byl Edvard Beneš, že liberál, Masarykovec. A mm, jo, ale přesto prostě ten příklon k Sovětskému svazu se projevoval třeba i tím, že jsme se vlastně vzdali za Karpatské Ukrajiny. Že, kterou jsme odevzdali Sovětskému svazu. A tím samozřejmě jsme se ale vzdali i části literární historie naší vlastní. Jo, Zakarpatská Ukrajina sice byla chudá a ekonomicky nemoc perspektivní, ale vemte si, bez, kdyby nebyla součástí Československa za první republiky, tak by asi těžko vznikla díla jako je Hortubal od Karla Čapka nebo Nikola Šuhaj Loupežník od Ivana Olbrachta. Jo. A další významná politická událost, že souvisela samozřejmě s druhou světovou válkou opět a to byla celková, řekněme, nenávist vůči Němcům. Nenávist vůči fašismu, ale vyložení i proti Němcům jako národu. Jo? A že po válce, kromě očividných pomst, jo, jako byly popravy kolaborantů nebo nějakých nacistických pohlavárů, tak samozřejmě všichni víme, docházelo i k tomu odsunu německého obyvatelstva. že. Opět známe to i ze současné literatury od Kateřiny Tučkové například, že Vyhnání Gertršnerch je román, který se tímhle tématem zabývá. Ale pravda zkrátka je, že v Čechách zůstalo, no v Československu zůstalo po válce nějakých 180 tisíc Němců, 5 původní populace. Tak. No a dále, co taky nahrávalo tomu, že v roce 1948 tedy nakonec došlo k tomu komunistickému převratu, a opět to souvisí s, s tou nenávistí vůči Němcům a fašismu, že vlastně byly zakázané skoro všechny pravicové strany. Mohly existovat už jenom různé politické strany, které měly v názvu sociální, socialistický, jo, vždy, vždycky to bylo levicové. Jediná konzervativní strana, která přežila, byly lidovci, že? strana křesťansko-demokratická protože zkrátka církev měla tak velkou moc, že nemohla ztratit zastoupení v politice, ale jako jakékoliv jiné pravicové strany byly zakázané. Samozřejmě očividně byly zakázané všechny strany, které předtím nějak měly něco dočinění s nacismem nebo fašismem, ale třeba i agrární strana, zemědělská strana byla zakázána. Takže opět tohle všechno už nahrávalo tomu příklonu na východ k sovětskému svazu. Tak. Zajímavé je, že tenkrát Sice všichni tak nějak souhlasili s tím, včetně, řekněme, demokratických politiků a spisovatelů, všichni souhlasili s tím, že bychom tedy měli mít nějakou formu socialismu. Ale problém byl, že nikdo úplně přesně nevěděl, co si pod tím představit. Samozřejmě, nakonec jsme skončili u toho jo, stalinského nějakého modelu socialismu, stalinistického bych měl říct, vyloženě vycházejícího z marxismu a pracujícího s tou nějakou teleologickou hodnotou, jo, že prostě nějaká ta snaha dobrat se té utopické ideální budoucnosti, kde nebudou existovat společenské třídy a nebude existovat chudoba. Ale tohle nebylo jasné předtím, ještě před rokem 48. A zkrátka spousta spisovatelů nebo politiků si zaměňovalo socialismus jenom s termínem sociální stát, což je v podstatě něco, co máme dneska tak nějak. Jo. Řekněme lehce levicově orientované uspořádání společnosti kde samozřejmě je svoboda slova a podnikání, ale stát má přece jenom velkou roli v životech lidí. A třeba i Ferdinand Peroutka, on sám vlastně prosazoval socialismus. To se o něm asi jako moc neví, že? Samozřejmě už proto, že pak skončil v emigraci. Takže nejen, že řekl, že Hitler byl gentleman, ale ještě ke všemu prosazoval socialismus. A to druhé je na rozdíl od toho Hitlera pravda. Jo. Ale samozřejmě Perutka to opět nechápal tak. On netušil, že se stane, co se stane. On si socialismus představoval jako sociální stát, kde zároveň bude fungovat demokracie a svoboda pohybu a svoboda slova. Jo. Netušili lidi, co se nakonec z toho vágního termínu socialismus vyvine. No, a zmiňoval jsem teda to, že vlastně i spousta spisovatelů českých získala významné politické funkce. Jo. A opět tady, proč? komunisti nakonec se té, k té moci dostali základy toho, to je to je komplexní problém, ale základ z toho najdeme už v letech 45 až 48, protože pro komunistické politiky vždycky kultura byla zásadní. Oni se snažili tak nějak kontrolovat tu kulturní scénu. A opět, už za první republiky, nějaká ta marxistická tvorba byla daleko modernější než ta tvorba konzervativní. Samozřejmě měli jsme jen klasicky pragmatické nebo demokratické spisovatele. Očividně Karel Čapek, Eduard Bas, Ferdinand Peroutka. Měli jsme katolické spisovatele. Jan Čep, Jakub Demel, Jan Durych, Bedřich Fučík, Karel Schulz. Jo, ale tihle všichni katoličtí nebo křesťanští, spisovatelé, stejně jako demokrati, tak ti tvořili třeba jako modernistickou, ale přeci jenom do určité míry tradicionální tvorbu. Ale jako kdo skutečně táhl kulturu dopředu za první republiky? Marxisti. Seifert, Nezval, uh, Jan Werich, Karel Taige, Záviš Kalandra. No, tohle, tohle všechno byli autoři, kteří vycházeli tak nějak z, z těch teorií proletariátu a z marxismu. A opět, oni si očividně jako nepředstavovali marxismus tak, jak ho tady nakonec aplikovali komunisti v 50. letech. Jo? Ale potom i teda na konci 40. let tak vlastně komunisti ovládli vlastně veškeré kulturní posty v politice. Jo? Zdeněk Nejedlý, ten, ten vedl ministerstvo školství. Jo? A ministerstvo školství, stejně jako dneska, mělo pod palcem i kulturu. Takže, nebo částečně. Samozřejmě dneska máme samostatné ministerstvo kultury. Jo? Ale tenkrát ministerstvo školství vlastně kontrolovalo i spisovatelskou činnost. Jo? Takže to byl Zdeněk Nejedlý. Nevím, jestli jste se o něm učili, to byl komunistický ideolog, literární vědec a taky hudební vědec. Jo, on vyzdvihoval především nějakou, nějakou tu folklorní tradici a samozřejmě hm, hus, husitské dědictví. Jo, proto on tak strašně miloval Aloise Jiráska, nebo kvůli té folklorní tradici, proto on tak miloval třeba Bedřicha Smetanu. Jo, a právě už tady do těch 40. let sahá něco, co se, myslím, projevuje i dodnes na naše životy. Teda pokud fungujeme ve školství, ať už studenti nebo učitelé, že zkrátka autoři jako Alois Jirásek nebo Havlíček Borovský, Bedřich Smetana, že dodnes mají celkem prominentní postavení, přestože třeba jako jejich dílo není až tak významné. Samozřejmě jako Jirásek má nějaké umělecké hodnoty, jo, ale rozhodně to není nějaký jako velikán dějin české literatury. To je prostě jenom dědictví té nejedlého rétoriky. No a <těk> A další politik, který jeho jméno si bohužel nepamatuju, protože to nebyl spisovatel, Václav Kopecký, tak ten zase se dostal do čela, tuším, Ministerstva informací, se to jmenovalo, ja, Ministerstvo informací Václava Kopeckého. To zase mělo pod palcem další stránky kultury. Rozhlas, film a tuším, že i distribuci tisku, periodický tisk, noviny, časopisy a taky vlastně mezinárodní kulturní spolupráce. Protože no všechna tato velice významná pole ovládly komunističtí ideologové. A opět na velice významná místa, na významné pozice, dosadili spisovatele. Jo? Takže na ministerstvu informací ovládaném komunisty pracoval Vítěslav Nezval, mm. František Halas, Ivan Olbracht. Jo? A takže vlastně ti měli pod palcem veškerou kulturní tvorbu. A zmiňoval jsem, kultura a politika v té době byly velice úzce provázané. A taky, tak to funguje jako vždycky, i když dneska asi ne tak, tak zásadně jako tenkrát. Jenom chci jako vysvětlit, jak vlastně vliv spisovatelů nebo obecně umělců zapůsobil vlastně na přirod celého našeho politického systému. To nebylo jenom prostě výsledek toho, že by se Sovětský svaz s Amerikou dohodli, že tady v roce 1408 bude revoluce komunistická. No to, ten problém byl daleko komplexnější no a zároveň někteří autoři čeští varovali před nástupem socialismu. Asi největší jeho kritik byl Václav Černý, že filozof a literární vědec, autor těch dvou slavných sešitů o existencialismu. A s ním taky později komunisti zatočili. a A s tím, s tím, o čem jsem teďka mluvil, jo, že zkrátka třeba Halas, Olbracht, nezval, měli pod palcem to ministerstvo informací, tak s tím potom souviselo i to, že tohle ministerstvo vlastně kontrolovalo knižní produkci. A ona se začala prostě provozovat jako svého druhu cenzura, už opět před nástupem reálného socialismu. Jo, v letech 1946-1947 fungovala cenzura. A ona nefungovala jako oficiálně, takže by se říkalo, že se něco nesmí psát. Ale tenkrát ten narrativ oficiální byl takový, že se prostě zbavíme jakékoliv špatné literatury. Že budeme vydávat jenom literaturu hodnotnou. A to zpočátku fungovalo jako relativně dobře, nebo ta myšlenka aspoň byla dobrá. Že oni jako ideologicky, ideologie na tohle neměla vliv. Jako asi se nesměl úplně kritizovat ve vydávaných textech sovětský svaz, anebo naopak se nesměli chválit Němci, nebo se nesměl kritizovat odsun Němců, ale přece jenom hlavním kritériem nebylo ideologické, ale estetické, jo, že bylo povolené vydávat jenom hodnotná díla, ať už současná nebo historická, jo, literárně hodnotná díla, myslím, a zakazoval se brak ezoterika, Paulo Coelho byl zakázaný v té době, jo, to, tohle všechno se vydávat nesmělo. Ale zároveň, ještě přece jenom jsme, jsme byli v demokratickém období, takže ona ta cenzura nefungovala úplně přímo tak, že by se zakazovalo něco vydávat, ale oni to kontrolovali pomocí přídělu papíru. No, teďka už nepůjdu úplně do, do podrobností, protože sám o tom nevím tolik, ale v těch letech byl nedostatek papíru a to právě tuším souviselo s odsunem Němců a s tím, že papírny byly většinou v sudetech. Kde sudety? Sudetenland znamená vlastně, že ho, les divokých prasat a kde jsou lesy, tam jsou papírny a právě kvůli odsunu Němců tam byl nedostatek pracovníků, protože na ta místa po, po odsunutých Němcích se obvykle dostávaly různé menšiny. Rumuni, řekové, romové a bylo trošku těžké jako ty papírny uvést zpátky do chodu a protože bylo nedostatek papíru a byl papír na příděl, tak ten papír se přiděloval jenom nakladatelstvím, které v edičních plánech měly vydávání hodnotné literatury, ale ta nakladatelství, která chtěla publikovat brak, tak ta papír nedostala. A takže i takhle zajímavě se tenkrát publiko uh, praktikovala cenzura. Tak. A myslím, že teda tím jsme se dostali, udělali nějaký krátký úvod k tomu, co vedlo k Převratu v roce 48 a zítra, nebo kdy to bude, se už podíváme na roky 48 až 56 a podíváme se na nějaké tendence v literatuře, plus si, plus si prosvištíme nějaká díla, která v té době vznikala. Jo, v letech 45 až 48 tam hlavní téma poezie bylo osvobození. Jo, tam se neustále psaly básně opěvující rudou armádu, a, okay. a případně pražské povstání, ale jinak Vznikala i jiná díla. Jan Zahradníček ještě stihl vydat sbírku katolické poezie, ale zkrátka autoři, kteří už tušili, že s nimi bude zle, tak pomalu, ale jistě se stahovali ze scény.